přestat ten výběh. Takže Boček, Chvalášek a Petrák běží středně v těch nižších hrách. Uvidíme, který jmenovaný to přepálil, upřímně řečeno. To je odvážné tempo. Takže Honzo Hlášek teď opticky předu, ten už má vnitřní dráhu. A Boček si to ještě nechá líbit levnější dráze a všem to vrací. Takže rozhodné poslední stovka tradičně. Stovka 36. To bude výsledný čas. Lehce přes 50. Takže Boček vítězí před Hláškem. Yes!